Dobré ráno, je sice dost brzo, asi 5:30 a mně se chce ještě spát, ale bohužel se nedá nic dělat. Pokud chci něco zvládnout, tak musím vstát dřív, než Dante vstane. Tak jdu na to. Ráno většinou začínám cvičením. Není to vždycky, protože Dante má občas i špatné noci, ale pokud jsem se dobře vyspala a Dante ještě spí, tak se snažím zacvičit si. No a po protažení jdu srovnat a uklidit ještě pár věcí, co mi zbylo z večera a na co už jsem opravdu neměla sílu. Jinak tu kostičku, tu jsme koupili Dantemu jen tak a hrozně se mu líbí. Koukám, že tady mi ještě zbyl talířek z večeře, jdu srovnat polštářky a jdu zamést, protože nechci Danteho zbudit vysavačem. No a jelikož Dante ještě spí, což je super a znamená to, že mám čas chvilku pro sebe, tak se jdu vysprchovat, upravit se a připravit se na celý den. No a tada, jsem hotová. Jenom jsem si vyžehlila vlasy, upravila jsem si obočí, protože doma se nelíčím a vzala jsem si něco pohodlného na sebe. A Dantík ještě spí, takže já jdu připravit snídaní. Jako první jsem Dantemu připravila kašičku s rozemletým ovocem a sama sobě si dělám cornflakesy, dávám si tam strouhaný kokos a zaliju to napůl mlékem s vodou a s proteinovým práškem. To si dám do mixéru a mezi tím, co se mi mixuje, tak si dám do vody kolagen, to jsem začala teďko používat, je to moc dobré na pleť. Jako první si vypiju vlažnou vodu s kolagenem a pak už se jdu nasnídat a užít si ještě tu chvilku klidu, než se Dante vzbudí a začne mi celý den. Většinou se koukám na nějaký seriál, taky ráda koukám na různá videa na YouTube a momentálně se koukám hlavně na videa o tom, jak zlepšit svůj YouTube kanál a jak dělat mnohem hezčí videa. No a Dantík už se probudil a nám začíná společný den. Většinou ho jenom přebalím a nechám ho v pyžámku a jdeme si hrát. Takhle si hrajeme asi 15 minut a pak ho nechám, aby zůstal sám a hrál si a já jdu ohřát snídani. Pak jdu Dantíka převléknout a jde se na snídani. Dantíkovi dám většinou lžičku na zabavení, vodu, ze které už sám pije a pak už ho jdu krmit kašičkou. Po snídani dám většinou Dantíka na zem a ten si jde hrát a já jdu zatím uklidit nádobí po snídani. No a jelikož jsme dneska opravdu doma a mám dost času, tak mě čeká prádlo. Je toho opravdu hodně, protože jsem neměla čas celý týden. Dantík mi zatím pomáhá a jde zkontrolovat buben pračky, jestli v něm náhodou ještě něco není. Nastaví mi skvělý program a mně už stačí jenom dát prádlo do pračky. Potom si připravíme a jdeme ven. Ven se snažíme chodit opravdu každý den, protože je to dobré jít na čerstvý vzduch a také je to dobré pro Dantíka, aby potom krásně usnul. Když totiž nejdeme ven, tak se mi stává, že potom neusne a usne až odpoledne třeba ve 3 hodiny. Blízko našeho domu je krásný park a máme tu i kačenky, takže rádi chodíme krmit. No a pak už jdeme domů. Dneska nebylo moc hezky, takže jsme to vzali docela rychle. Umýt ruce, to má Dantík naštěstí rád, no a pak ho jdu nakojit. A je většinou z toho hraní a té procházky tak unavený, že opravdu krásně usne a já ho jenom přinesu do postýlky. Stále mi teda usíná ukojení, což vím, že by asi nemělo být, ale docela nám to takhle vyhovuje. Vím, že je to zaručený způsob, jak ho uspat a Dantíkovi se potom spí moc dobře. Většinou spí dopoledne 1 hodinku, hodinku a půl a pak odpoledne, ale není to pravidlem. No a já mám čas konečně pro sebe a dělat různé věci, které potřebuju. Většinou odpovídám na nějaké zprávy, nebo jdu upravovat fotky a dávat něco na Instagram. A když jsem doma a mám opravdu čas, tak jdu upravovat videa na YouTube, která zaberou opravdu dost času. Ono se to nezdá, ale jedno takové 15-minutové video vám může zabrat i třeba 10 hodin. No a Dantík už je vzhůru. Chtěla jsem ještě něco napsat do jeho knížky, kterou mu dělám a zapisuju tam různá důležitá data, ale většinou to nestihnu, protože Dante na to má asi nějaký radar a jakmile začnu psát, tak se hned probudí. No a dáme oběd. Pak přichází na řadu opět hraní. Dantík si skvěle vyhraje s tady tou hrazdičkou a já mám zatím čas sundat suché oblečení ze včera.
Musím si udělat místo na nové prádlo, které už se mi dopralo. Jdu ho vyndat z pračky a jdu ho pověsit. Dantík si zatím hraje. Většinou si docela dost vyhraje sám a kolikrát i odejde do svého pokojíčku a jde si tam hrát s hračkami, válet se po koberci, skákat na žraloka a tak dále. Ale po chvilce se zase vrátí, protože tam nechce být samozřejmě sám. No a takové hraní to hrozně unaví, takže jdeme zase kojit a Dantík jde spinkat. Odpolední spánek mu většinou trvá tak hodinku a půl. Nějaké dny usne ale i jenom na 20 minut, anebo vůbec. A já jsem hrozně mrtvá a nejradši bych si také už šla lehnout. Ale bohužel, čeká mě další prádlo, úklid a vaření večeře. Úklid se snažím většinou dělat pořádný jednou za týden. Uklidím opravdu všechno a všechny místnosti, vyměním ložní prádlo, dám ho vyprát a tak dále. Ale některé věci je potřeba umýt častěji, jako například umyvadlo, vyleštit zrcadlo a tak dále. Pak, když už mám hotovo, tak jdu ještě do kuchyně a snažím se vyndat věci z myčky a pak se vrhnu na přípravu večeře. Dneska máme takové kostky na guláš. Není to úplně guláš, ale bude to takové hovězí dušené. Přidám ještě koření, no a mezi tím už se mi probudil Dantík, který pláče a asi ho bolí zoubky. Připravila jsem mu malou svačinku a dávám mu většinou jogurt s nějakým ovocem. Ovoce už si krásně umí držet sám, dá si ho do ručičky a papá ho. Pak většinou jdu trochu poklidit. Hráli jsme si s hodně hračkami a na podlaze je tedy dost prachu. Takže jdu vysát. Porovnám polštářky a potom se většinou snažíme jít ještě jednou ven. Většinou jdeme něco nakoupit nebo něco vyzvednout na poštu. Po návratu domů se chvilku koukáme na nějaké pohádky, ale Dantíka to moc nebaví a hned odleze k televizi nebo rovnou k sobě do pokoje. No a už je večer a táta se nám vrátil z práce. Dantík ho většinou vítá pusínkami, ale potom rychle odběhne za mnou do kuchyně a mění mi čas na troubě. Abych mohla v klidu dovařit, tak si ho vezme na starosti tatínek a hraje si s ním. Je to taková jejich večerní rutina, kterou mají moc rádi. No a já mezi tím dovařím večeři a jdu nakrmit i Dantíka. Dantík se snaží krmit sám lžičkou, ale většinou mu ještě pomáhám. No a večer nám většinou táta něco zahraje na piano a Dantík poslouchá a pak se snaží také hrát. Hrát na piano jde za den kolikrát i sám. No a pak přichází na řadu večerní rutina a koupání. To Dantík opravdu miluje. Jeho nejoblíbenější zálibou je nyní vzít všechny hračky a mokré a plné vody je házet na zem. Pak kouká, jak tam spadly a jak je tam krásně mokro. Potom ho osuším, namažu kokosovým olejem a dám do pyžámka a jdu připravit kašičku a jdeme hned nakrmit, protože má vždycky po koupání hrozný hlad. No ale hned potom přichází na řadu večerní hraní. Většinou se takhle honíme kolem postele a já na něj bafám. A pak za sebou lezeme a honíme jeden druhého. Dante také miluje, když mu udělám střížku a on se mě snaží podlézt. Občas mu to trošku stížím a trošku se ho snažím zaseknout mezi nohama. Tohle je naše oblíbená večerní zábava. No a pak se jdeme koukat všichni společně na nějakou pohádku v televizi. A nebo na náš oblíbený pořad. Tohle je pořad z italské televize a musíte uhodnout, kdo dělá jaké povolání. No a já se jdu najíst. Mám na to teď chvilku klidu, ale opravdu jenom chvilku, protože jakmile Dante zjistí, že mám v ruce nějaké jídlo, tak je hned u mě. Během dne většinou jím, když mám čas, anebo když má Dantík dobrý den a spí podle plánu, tak jím i docela pravidelně. Pak už je většinou docela pozdě, takže jdeme na čištění zubů a uspávání. Dantík chodí většinou spát docela pozdě a to proto, že má spoustu energie a brzo mi prostě neusne. Dneska ho ale hrozně bolí zuby, takže jsem si ho dala do nosítka. No a potom, co jsem ho dala spát, tak jsem šla do kuchyně a tam na mě čekala opět nádobí. No a máme 11 hodin a
to je čas, kdy už se jdu opravdu připravovat do postele, protože za celý den toho mám dost a jsem unavená. Jdu si tedy vyčistit zuby, jdu si umýt obličej a jdu do postele. Tak takhle vypadá můj běžný den na mateřské, kdy jsme s Dantem opravdu jenom doma, já se věnuju domácím pracem, společně si hrajeme a nemusíme nikam jít, jsme opravdu jenom doma. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a díky tomu si dokážete představit, jak takový běžný den na mateřské může vypadat. Já už jdu spát, takže se mějte hezky, lajkujte, komentujte, koukejte se na moje další videa a nezapomeňte mě odebírat.